Šimek a Grossman, jak jsem se stal nezaměstnaným. Pracoval jsem jako ředitel velkého podniku. Do práce mě vozili Tatrou 613 a kávu mi vařila mladá sekretářka. Jednou přišli ke mně do kanceláře, na zdi mi visel Husák a Lalo Brigida. Řekli mi, a tu díku sundám. Tak jsem sundal Husáka. Od té doby jsem pracoval jako ředitel malého podniku. Do práce mě vozili Tatrou 603 a kávu mi vařila stará sekretářka. Jednou za mnou přišli a zeptali se mě, proč jsem nepřišel na poslední schůzi UVKSČ. No a já říkám, kdybych věděl, že byla poslední, přišel bych i s transparenty. Od té doby jsem pracoval jako mistr. Do práce jsem jezdil vlastním vozem a kávu jsem si vařil sám. Jednou za mnou přišli a řekli, ať přispiju 30 korun na pohřeb člena strany. A já jsem jim řekl, že za 30 korun pohřbím celou stranu sám. Od té doby pracuji u lopaty. Do práce jezdím na kole a kávu si vařím v termosce. Jednou za mnou přišli, abych si uklidil kolo, že pojede kolem sovětská delegace. Já jsem jim řekl, že je to v pořádku, že kolo mám zamčené a pojištěné. A od té doby jsem nezaměstnaný. Já jsem chtěl ještě tady vzít tu termosku, co tady byla, jakože jak tam bylo s tou termoskou, ale on mi někdo sebral a nevšiml jsem si toho.